Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlistické pišťuchy, tak se nám zase dnes vyřádila kavárenská lůza, tentokrát v Náchodě, kde tak pískali na pana premiéra Babiše, až se chudák musel schovat pod stůl pana výpravčího, protože ho boleli uši. No, protože my, Zemanovci, jsme lidé pozitivního programu, tak bych těm zmateným chudákům rád řekl, nepískejte na pana premiéra. Víte, nejenom protože je to pan premiér, ale především protože to je úctyhodný člověk. Rád bych vám dnes v následující relaci dokázal a vyložil na mnoha konkrétních příkladech, proč si máme vážit pana premiéra Babiše.